místě se umístil Robert Mrkvička. Robert to odjel na pučeném kole s párkama na zádech. Druhé místo Jindra Procházka. A vítězem kategorie Masters muži dětci se stává Tomáš Maršík. Chlapci, škoda, že vás ty ženy nelíbou. Já nevím, ne? Já nevím. Oni se tady dřou 6 kol, nikdo je nepolíbí. Někteří i 7. Tak, gratulujeme. Pojďme na kategorii.